Dobrý den, vážení čtenáři a sledovatelé našeho videokanálu K213. Stojíme před exekutorským úřadem v Přerově, tím nejznámějším v celé zemi. Bohužel Přerov se z města Komenského stal městem exekutorské mafie a ta tady krade obrovské majetky v rozsahu desítek milionů korun. Máme za sebou a právě jsme absolvovali rozhovor osobně s panem Lukášem Jíchou, majitelem tohoto úřadu. Od něho jsme se dozvěděli několik zajímavých věcí, jako například, že za dluhy svého předchůdce exekutora Vrány neručí a že ho nezajímají. Pokud Vrána něco způsobil, tak je mu to jedno, odpovědnost za úřad necítí. Že by měl nějaké pověření státu, to sice připustil, že má, ale podle jeho názoru je soukromý podnikatel. Názorná ukázka toho, jak to nemá vypadat. Mimochodem, ano, za sebou máme státní znak, takže to si myslím, že výmluvně vypovídá, jestli je to teda soukromá firma anebo státní úřad. Pokud je to soukromá firma, tak se samozřejmě ptám, jak je možný, že požívá ochrany veřejného činitele, když je to obyčejný podnikatel. V podstatě nic ho nezajímalo. Na dražbu domu, který byl oceněn z ulice a kde je prokazatelně neplatný znalecký posudek, tak má rozhodnutí krajského soudu, tím se cítí jaksi pokryt a zajištěn a zabezpečen a dál ho to nezajímá. Nezajímá ho v podstatě vůbec nic. Zjistili jsme, že tam chybí doklad o převzetí movitých věcí od exekutora Pospíchala, anebo teda, že je napsán způsobem, který podle mého názoru je naprosto nepřípustný, jako přebírat ceniny na alba, pytle a podobně. Tak prostě toho se zbavil tak, že to je jeho předchůdce, že ho to nezajímá, že to nehodlá řešit. Dluhy nebo škodu, kterou zavinil jeho předchůdce, taky nehodlá řešit, taky ho nezajímá, protože všechno to jsou věci, které jdou podle jeho názoru, buď to za státem, anebo za jeho předchůdcem. Jediné, co ho zajímá, je v podstatě majetek, který lze nějakým způsobem zpeněžit. Tím se ani netají, to v podstatě otevřeně říká. Myslím si, že to je, pokud připustíme, že to je státní úředník, tak to je příklad státního úředníka toho, jak v žádném případě nemá vypadat. A opravdu jenom mafiánský stát si může dovolit, aby takovýhle lidé dělali v tak zásadních a důležitých funkcích. Když po něm chceme sepsat úřední záznam, tak si tam cosi sepíše, ani nám to nedá přečíst, vrátí nám to až podepsaný, orazítkovaný. Neměli jsme vůbec možnost se k tomu vyjádřit, prohlásil, že to je monolog, že to není dialog, takže to byl v podstatě jeho úřední záznam. Jenom se divím tomu, jakými školami prošel a co ho tam naučili, protože jestli takhle mají vypadat státní úředníci, tak teda Bůh nás chrání. Budeme pokračovat na další zastávky v tomto kdysi Komenského městě a budeme dokumentovat činnost zdejší exekutorské mafie, která tady skutečně krade desítky milionů korun každý měsíc. Když jsme se ho zeptali na to, jestli nám poskytne rozhovor na kameru, tak nám ho neposkytne. Když jsme se ho zeptali na pana Rumtáka, tak nám o něm nic neřekne, jeho pracovní smlouvu nám nedá. Když jsme se zeptali, kolik vydělává, tak nám řekl, že nám potom nic není. Když jsme mu řekli, že to víme, protože se tím sám chlubil do médií a do tisku, tak řekl, že to nebude komentovat. No prostě rozhovor jak rozprávka. Znovu opakuji, odstrašující příklad státního úředníka tak, jak nikdy nemá a nesmí vypadat a jak teda skutečně v současnosti běžně vypadá. Vizitka současného vedení Ministerstva spravedlnosti a toho, koho je schopno v těch funkcích udržovat, podporovat a sanovat. Domníváme se, že bez personální zásadní změny ve vedení Ministerstva spravedlnosti se tady nikdy nic nezmění, co se týče oboru justice a exekutorů především. A že toho současný ministr spravedlnosti není schopen, je evidentně nabílední, to jsme dokumentovali mnohačetně a mnohokrát. Půjdeme na další zastávku.